Vicepremiér Špidla se v listopadu také myšlenkově blízknul, když v radiožurnálu prohlásil: před poklesem populace a důsledky nízké porodnosti nás zachrání zhruba 100 000 Ukrajinců, kteří se k nám v průběhu několika let přistěhují. Ukrajinci si u nás vemou na starost populaci. No. To už si kluci z kapely nevrznou. Tak říkáte 1000 Ukrajinců. 100 000. 100 000 Ukrajinců. No to teda přituhuje. To už málo, která česká rodina si bude moci nad svůj kočárek vyvěsit visačku Checkmate. No je to výzva pro české muže, ale... No pro mě ne, já už jsem ze hry. Já jsem minule poslouchala k tomu diskusi, ano? A tam hodně lidí do rádia telefonovalo a strašně se divili, proč si pan Špidla vybral zrovna Ukrajince. No, pan Špidla se domnívá ještě, že je v tom přesvědčení, že v Sovětském svazu vždycky měli všechno nejlepší a největší. Dokonce i mikročipy. Víte, jaká byla jediná nevýhoda sovětského počítače první generace? Ne, jaká? Že se k němu do místnosti už nevešel operátor. No, pan Špidla má za sebou plodné období, opravdu. Jo, tak proč zve Ukrajince? Jsi myšlenkově jo, plodné. Jo, hlavě, tady se mu to zastavil. No, například vymyslel, že do parlamentu by mělo vstupovat pravidelně 25% žen, ber kde ber. Aha, proč 25%? No to právě taky nevím, proč za nás je polovina. No jo? 30 už bych tam nemohlo být, to by nebyla sněmovna, to by byl babinec. Tam by se mohla akorát drát peří. Jste říkala, že k nám přijde 100 000 Ukrajinců, mají na starost populaci, chci to u nich mít dobrý.